the 48 races held at Spa between 1950 and 2015, the race winner has only started from pole position on 16 occasions. Qualifying yesterday may have set the order for today, but expect the unexpected here at the Belgian Grand Prix. As the saying goes, of course, anything can happen. And you know what? It usually does. So here we are once again at Spa-Francorchamps, with 19 corners, 9 to the right and 10 to the left, and a lap distance of 4.35 miles. An average lap speed in the dry here is around 145 miles per hour. It's a very quick circuit indeed. Anthony Davidson is alongside me in the commentary box to take you through all the action today. Now, it's a closely matched field here at Spa, Ant. So where do you think we're going to see somebody make a difference? If they're as close as we're expecting them to be, especially through the midfield, then being able to keep the front tyres in good condition could make the difference. You always lose a chunk of downforce at the front when you're in the turbulent air of another car, which tends to cause understeer, which in turn causes front tyre degradation. Now, too much damage there could force an early pit stop and put you at a slight disadvantage, so the drivers will want to be careful not to be too aggressive early on in the Grand Prix. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and Lewis Hamilton completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Raikkonen, Valtteri Bottas, and Verstappen, Hülkenberg, Sainz, Perez, and Roman Grosjean, Ocon, Leclerc, Kevin Magnussen, and Gasly, Hartley, Ericsson, a Williams, and Stoffel van Dorn, Alonso, and Lance Stroll rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Danny was at some end distance for the circuit now. And as far as we can go, you get good momentum down the Camel Straight. Naast ons hebben we de rest van de mijn carrière F1 naar waar ik je ziet ze als een naast. Zijn Williams. Počasí, je nám počasí říká, že by měl na konci závodu počet. Uvidíme, jak silně. Tak když mi zase nastalo, kvalifikace jsem se až 18. nejrychlejší čas. Za mnou skončili oba dva McLaren, které mají teď to nejhorší auto v celém startovním poli. Hlavně Debo mohl první zatáčce, La Source. Lehký kontakt. Ergot. Tak zapnu bohatostně z paliva. Zase mi se nejstává problém! What happened? Let me know you're okay. Jeden z jezdců mě poslal do svodidel. Pak má Fernando Alonso, no to snad ne, tohle to bych rozhodně od... takového veterána, jako je právě Fernando Alonso, rozhodně nečekal. Okay, don't worry about making places in... jasně, chápu, že fair. Kolidoval jsem teďka s Esteban Oconem, jako až se vtěkal! Ale! Gasly! A ten se zase to vydělá neskutečný problém!
Region aktuálně. Ale o růž. Ten, který vyjel, by měl být Charles Leclerc. Vypadá to, že ten dokonce končí. Ne, ty je až stále vzadu. Tato stáška mi dělala neskutečné problémy. Až jsem si konečně povedl snížit nastavení paliva a check your MFD for a new strategy option. Nějaká strategie? Já nevím. Okay, copy that. Už mi dlouho bude trvat, to je virtuální safety car. A končí nám. Cože, jaký tračový limit je, sakra? Teď se byl jenom dvěma koly, ne čtyři. Že se podívat skutečně čtyři? No jo, fakt. Fakt, čtyřmi koly mimo trač? Kámo, co to je? Jestli nějak bugly pohledy. No jo, zase. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Blanchimon a Radeon, to jsou ty problematické statky, se kterým jsem se v trénincích neskutečně trápil. A kvalifikace je teda byla mokrá. Ta mi vůbec ještě nepomohla. Kámo, smyk. Jak se mi mohl urvat levá část křídla, když... Helgot. A se mnou nějaký problém? Končí. A to je Fernando Alonso. Jo, máme za Stoffelem van Dornem. Uviděli si technika nebo ne? A Ericsson ho trefil. Leclerc ho trefil. Ne? Lance Stroll tady takhle narazil na Fernanda Alonza. A můj jdu na body.
Jsem tam. Green flag. A má teď problematický radon. Smyk! Kolik takový smyky jsem dostával. I v trénincích. A v kvalifikaci. Kámo, já se naprosto debilně vracel zpátky na trať. A zase! Are you alright? Engine off, engine off. Amo, dostávám pořád smyky. Musel jsem pustit nohu od plynu, teda ruku od mezerníku, abych nebyl valován za nějaký tračový limity. Už to dělá dostávám problémy se spalovacím motorem. 55%. Nechává si zvýšit příklad a smyk zase. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Dává kolo na trávu. A žlutá, další problém! Někdo z čela závodu a je to Sebastian Vettel. Druhý muž toho hodnocení tak v reálné Formule 1, tak i tady v druhé sezóně úřadující mistr světa. A to byl prostě problém. Uvidíme, jak se to stalo? Snad to ještě stihnem? Vypadá to, že asi ne. Technický problém a Daniel Ricciardo ještě vrazil do jeho pomalá Ferrari a způsobil tady paseku! A Luis Hamilton se těší do co naplní místo, ale to je snadné, to si děláte prdel! Zrovna Hamilton. Cože? Kámo, ty komise, že jsou fakt debilní, vole! Dostal se smyk? Okay, clear. Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled. A dostal on zase. Vždycky dostal smyk v regionu. Ještě do mě někdo vrazí. Ten samo směká. Urvu si kolo a vypadá to na Toro Rosso, Brenda Hartleyho. Ano, urbané za ní kolo.
ještě asi zvýším přítlak. Konečně se mi tohle povedlo, to je dobře. Mám si ten DRS-ko. A já si v Itálii budu muset použít. Kámo, jdu jsem se v kokor, debilí, vole. Ne, Ericsson ho v žádném případě netrefil. Ten totiž vůbec není za ním, prostě to je. Ale chápu, jak to myslíte. Takže první místo Hamilton. Dále Kimi Räikkönen na Valtteri Bottas. A problém další smyk. Vidím, že Lance Stroll byl asi taky v boxech. Bude co ještě v... Naraz do pomalého Alonza. Neříkám, počkat, on to nebyl tak, že on se měl nějaký technický problém, ale musel brzdit výrazně dříve Astro. Na to se reagoval a vrazil do něj. Kámo, musíš mi pořád rvát to pšeniční jídlo! A nemám DRS-ko. Co nejlepší inlap. Takže v tomhle kole jedu do boxu. A to čas zase nedělám. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Vždycky dostal smyk, až to... Vždycky dostanu smyk tady v regionu a... A zase! A kdo mě ještě razí, kdo mě kořám pět kasy! Taky! Zkusím pořadí, no tentokrát. Verstappen se dostal před Valtteriho Bottase. Na tým minimapce ani nevidím. Tím se, že za toto větí jsem nedostal vlávání. Sám ještě vrazí do mě.
Mám trošku souboru, mě to třeba má z toho dokazu před Danielem Ricciardem. Když Lenz to tam asi zajel pod vyrokování safety kárem. Čuhnutě se čuhnutě, když se sem pak se pum, ještě se sem v Bastopu dostal před Sergio Pérez. Hele, co mám? Kámo, někdy mě pustíte, když, že pojedu nějakým autem a někdy nesmyslně zdržíte, i když je tam asi kilometr vám mezila. Ani na nových pneumatikách. Nezvládám, lidi. A že by útok vám nekáhl tě byl dál. Došlo ke kontaktu, navíc se stejně asi překročuje limity trače. Ten hutomet je fakt pomalý. Zase smyk. Radio mě prostě nesnáší, radio prostě neumím. Dostal to vždycky smyk. Takže se tady sraz... několikrát srazím. Smykem, hrubkem, belgem. Já jsem se pokusil v oruž. Ale tohle bude to už odůža. A třetí čtvrtá, to už je právě nejenom. Kolik se vznikne hluky mega nos. Sorry, i když to se z toho nejdemu vědu, tak dostal smyk. To vážně. Uvidíme. Tak to už je něco jiného. A zase smyk. What happened? Let me know you're okay. Že toto je asi Lecomp? Dlouho trvající levotočivá! A zase! Dostal smyk! Engine off, engine off. Vykon, Batman a Adrian. To jsou ty problematické zatážky, které mi... Belgii. A tady len z toho brzdí Sergio Pérez. Myslíš, že Stroll dostal teďka v kruhu, poté co se ho v Maďarsku pustil. Ale
nechci toho rušit, tak mi to hodí metry. Už asi bude šitrejce, já tady budeme poslal a pes odvážným útokem jde všetlen se schová. A já jsem se při ní taky dostal. Kámo. Tady pojďme si, jak jsem se... O, takhle bylo těsný. Bude sat milimetry, mikrometry dokonce. Nedokážu to posoudit. Pojďme si tady na déle zrovinku. Ale to jede podle do boxů. Zatím překvapivě prohrávám rivalitu s mým týmovým kolegou. Tady pojď radši trokem, než se zase rozpláká, tak Kimelka je spal až na 11. místo. Ten se rovně chce pokusit využít zájem souboje mezi Mánika a Hlubimerka. No, kontáka se vezdy. Myslím, kámo, já nevím, co je kom. Brub v defenzivě. Raikkonen je před Hülkenbergem. No teď je slunečko, ale za chvíli se přitáhnou matky. Jasně. A jeden na minimapu, je to zatím double Mercedesu. Běhá z boxe nebo ne, protože tě dva jestli jak keby mám se na tak kromě do zadě do na třetím a čtvrtém místě. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A Kimi Räikkönen opět. Blanchimo. Osmik v Raidronu, jak je zase zvykem a... Teď se tady točím klidně. Musím se pořadit plné rychlosti a ani to zdá se nevychází. Jak se mi tohoto povedlo? Cože, jaký to byly limity zakla? Já tamhle věl. Nebuď těž mi koli mimo tu čáru. A Kimi Räikkönen má zdaté zaničidlo. Využití systému DRS. A Kimi není ten, který se rozhodně zdává a nakonec se roztáčí.
Tak zatím to po finále vůbec nevypadá dobře, Sebastian Vettel v závodě už nepokračuje. A Kimi Räikkönen se po kontaktu se mnou roztočil. V šesté zatáčce. Nějaká další problém za mnou, tentokrát je na tom, je to chytá letec za obru, jestli Charles Leclerc nebo Marcus Ericsson, vypadá to spíše, že Charles Leclerc. Ne! A brzdy. Problém s brzdem na podání Marcus Ericssona. Ale zase v plné rychlosti. Všechno tam se děje dvojice instruktorů, Rosso, Pierre Gasly a Brandon Hartley. Pierre Gasly byl předou Brandon Hartley za ním. A Hamilton dostal na výši z boxu. Kevin Magnussen si drží druhé místo. Zase smyk. Vždycky v nejdělnu dostanu smyk. A vyhlání safety car. Tak to je asi zase bug. Bug hry. Jakmile jsem debil. Ne, já si to fakt vyměnil. Už se lekl, že jedu s tou použitou převodovkou. Ale jsi zpomaloval. Tady s Romanem Grosjeanem. Tlačové limity, no, děláte si ze mě prdel. Ježi, počkejte, jestli má získanou výhodu nebo ne. Myslím, že už můžu po zbytek závodu nechat. Kámo, děláte si sám, jaký tračují limity. Taky plančimo. No jo, už zase, no jo.
se máme na Grosjeana. A mohl se vypadl z druhého místa. Ale tady běží taky Valtteri Bottas. A hned za ním je nalepený Romain Grosjean. To nemusel jsem říkat, ale... Kámo, děláte si srandu ze mě s těma světkama? Tady je útok od Nika Hülkenberga. Magnussen se propadl mimo body. Pěkně nebezpečná obrana z mého pohledu. To jsem ještě varování za kolizi. Šukla před cílem a stále ani kapka nespadla. A Bottas má nějaký problém! Tyho, kdo by se před ním má, takže co blbneš za keci, Jeff? Co tu blbnou tvé keci, Jeffe, že jsem je předjel? Padlo na tři kola. A Nico Hülkenberg, Nico Hülkenberg! Hamilton ještě školy na 46, myslím 64 a tady dostal nám další smyk! Blanchimon! A myslím, že Regio. Vy dělá problém, hodně. No jo, no jo, ježiši. Kámo. Já ho asi nedojedu, já Verstappen, Bottas asi nedojedu. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay. Neustále problémy v Raydon. Nebo řekl zatáčku Old Hoof. To je naprosto perfektní, ale tady. Velký smyk, tyto tašky tady dělám a... ...končí to nárazem do zdi. Musel jsem pustit ruku od mezelníku. Na defenzivní stopu. Hmm.
opět Nikem Hülkenbergem. Green flag. Koukejte si teďka dobře na minimapu. Hamilton vede, to nevidí moc rád. To nevidí vůbec rád. Na druhé třetí by se obě si těm hlasil. Čtvrtý, Carlos Sainz. Úžasný výsledek pro toho mladého Španěla. Na pátém místě Fast Indy a šestý Romain Grosjean, sedmý Valtteri Bottas. Myslím, že se ještě tady můžu pokusit o rychlejší kola než můj aktuálně dobrá Lance Stroll. Esteban vyhrál se jednou tímhle Esteban okolem už v kvalifikaci. Sice byl rychlejší, ale já k němu měl blíž. A pár zmíněný Esteban okolem jede za mnou. Jsme v posledním kole a stále ani kapka deště. Mi dochází palivo, jenže jsme v posledním kole. Deset míst nad cílem týmu. My jsme to vítězí, do toho stane, toho kluka fakt nemám rád. Jak ty důvody jsem už myslím říkal. Už jsem uviděl Bottase, jenže už ho nepředjedu. Okay, pick up rubber and bring it home. A pro mě je to osmé místo. Je to hnedna fakt propínám. A přeju, aby se toho titulu nedočkal. Ano, vím, že to kabina, že ho takto prokleju na dálku, navíc. A ve srdci je to můj nejnenáviděnější pilot. Jo, kdy jeho týmu procházejí, komisařovi, co ti to už vyrávět ne? Třeba letos v Itálii, Vettel se roztočil, ale Hamilton nenechal žádné místo. Hamilton šikovou doplně, otočil šikovou doplně, jak to v pédo, abych přitáhl zpátky Piata, který se vrací do Formule 1 v příští sezóně. Tak čtvrtý skutečně Carlos Sainz, pátý se Pérez, šestý Romain Grosjean. Sebý Valtteri Bottas plní to 8. místo, postav to z místa 17. 9. Nico Hülkenberg a 10. Kevin Magnussen, bere jeden bod. 11. místo Esteban Ocon, Charles Leclerc, dále Fandom, Hartley, Gasly, Leclerc po kontaktu se mu spadl až na 16. místo, za ní Ericsson, Stroll. A závod nedojeli Sebastian Vettel a Fernando Alonso. Závěru jsem už se své osobní nejrychlejší kolo, jiná 47, 606.
A do prdele, já zapomněl shlédnout průběžné pořadí v týmech a konstruktérech. Ahoj, Claire. Do you think you were lucky not to end your race with that crash? Nechci nikoho nasrát. Well, nechci o tom mluvit. Dochází také ke změnám pravidel na třetí sezónu. A srovnal jsem svůj rivalitu s Lance Strollem, rivalitu proti Estebanu Okonovi jsem vyhrál už minule, vlastně v kvalifikaci. Rivalitu 203. Celkem 1787 bodů. Plazí se Okona a tým klesně Morálka. Tak. Excellent result today. Finishes like that will look good on your contract reviews. On to the next one. If it were me, this is probably what I'd invest in. Dostali jsme někdy taky zprávu, že se budou měnit pravidla a že by bylo dobré, kdybychom tak, nová převodovka, 4% po jednom závodu, je to dobrý. Nezapomenout přenastavit komponenty na tréninky. Protože jsem na to zapomněl, tak teď se na to můžeme podívat. Myslím, že si stále držíme 8. místo. Max Verstappen se díky výpadku nové Suffery posunul zpátky na místo. Kimi Räikkönen sice dojel, ale mimo body. Taky Valtteri Bottas jen tři byl všechny se Hamiltonem 7. Sergio Pérez 8. Carlos Sainz. Já se svědku podívu posunul na 9. místo před Romana Grosjeana. Já už se nepovotuji, prostě to pořadí. Vůbec. Tady to máme, myslím. Hamilton se oddálil Pérezovi. Verstappen se vrátil před obhájce Ferrari. Ricardo se první uvedení, či to týkal Los Sainz. Ten by výrazně odskočil. Pátý Sergio Pérez. Ten si to své sedmé místo pojistil, že si Romain Grosjean se nám vytáhl jeden bod rozdílu. Že by se Grosjean posunul před Hulkenberga. A dole už to asi bude bez změny. Astrofej nic. Tak. Myslím, že to zase přestane s vývojem, protože jsme docela vývoj, každopádně já si s vámi pořád za chvíli loučit. Děkuji, že jste se dívali a zatím na sledanou.